Vážení a milí posluchači, pěkné dobré odpoledne, máme zde opět středu a s ní i pravidelné zprávy. Od mikrofonu ze studia Berlín Svobodného rádia vás zdraví a příjemný poslech přeje Zdeněk Chytra. No, a jaká jsou dnešní témata? Tak, Brusel uzákonil zelený úděl, známý také jako Green Deal. Ten platí již jako nařízení pro všechny členské státy Evropské unie. A v Rakousku se zavádí povinně nepovinný očkovací průkaz, známý také jako koronapas. Švýcaři, ti se zase vrací do normálu, do normálního způsobu života. Ale pozor, pouze ti na očkování. V USA nemusí očkovaní lidé venku nosit roušky. Demokraté požadují covid pasy, republikáni je naopak odmítají. Po odhlasování takzvaného Infektionsschutzgesetz na Telegramu kolují seznamy smrti se jmény německých politiků. A jedna zpráva z domova. Ve čtvrtek bude poslanecká sněmovna projednávat zákon manželství pro všechny. Vážení posluchači, dnešní zprávy budou opět trošku speciální, protože se budou týkat očkování a hlavně a zejména očkovacích průkazů. Blíží se nám léto, blíží se nám doba, kdy se bude rozvolňovat. A v dnešních zprávách si povíme o tom, kde a za jakých podmínek lidé opět nabydou svoje základní lidská práva a svobody a naopak, kde lidé zůstanou omezení, a to myslím teď lidé, kteří se očkovat nechtějí. Brusel uzákonil takzvaný zelený úděl, jak jsem říkal, Green Deal platí v celé Evropské unii jako nařízení. Po měsících jednání přijal Brusel první evropský zákon o klimatu. Ten by mělo vést 27 států ke klimatické neutralitě. No, kamenitá cesta s mnoha neznámými, varují kritici. Jen před několika lety to byl sen aktivistů v oblasti klimatu a zelených politiků. Takzvaný klimatický zákon pro Evropskou unii a s ním závazný příslib snížení skleníkových plynů na čistou nulu v příštích 30 letech. Nyní nadešel čas. Tři nejdůležitější instituce. Evropská rada, Evropský parlament a Evropská komise se na takovém klimatickém zákoně Evropské unie dohodly po náročných jednáních. Je proto právně závazné, že Evropská unie musí přeměnit své ekonomiky na průmyslová odvětví bez CO2, výrobu elektřiny a tepla, elektromobily a stavbu a zemědělství šetrné ke klimatu. S právem Evropské unie v oblasti klimatu byl položen právní základ pro Evropskou zelenou dohodu. Stanovuje, že Evropská unie se do roku 2050 musí stát klimaticky neutrální. To platí pro Unii jako celek,
nikoliv pro jednotlivé státy, a stanoví závazný klimatický cíl do roku 2030. Nejméně o 55% méně než v roce 1990. Zákon také jmenuje Evropskou radu pro klima o 15 členech, Evropskou radu pro změnu klimatu, která má monitorovat plán ochrany klimatu a předepisuje rozpočet na skleníkové plyny. To definuje maximální počet milionů tun emisí, které mohou být emitovány do atmosféry do roku 2030 a 2050. Klimatičtí aktivisté a zelení poslanci Evropského parlamentu jsou ale klimatickým zákonem vážně zklamáni. Michael Bloss, německý europoslanec za zelené, hovoří přímo o tragédii. Bloss až do samého konce hořce bojoval při nočních jednáních o vyšším klimatickém cíli. Vyzýval prostřednictvím sociálních médií své voliče, aby vyvinuli tlak na ministry Evropské unie a nechali jeho hněv volně plynout na Twitteru. Klimatický cíl zůstal na 55% navržených hlavami států a vlád až do roku 2030. Zelený blok bojoval jako takzvaný stínový reportér o 60%. Parlament rozhodl o tomto klimatickém cíli loni na podzim. Jednotliví ministři životního prostředí z Dánska a Švédska chtějí dokonce klimatický cíl minus 65%. S tímto klimatickým cílem budeme stěží schopni zpomalit klimatickou krizi, řekl Bloss po konečném rozhodnutí v úterý večer. Rozhodli lidé, kteří ignorují fakta a vědu, ještě dodal Bloss. Rada nikdy nebrala 60% poptávku vážně. Jako spolutvůrce právních předpisů má Evropský parlament v rozhodovacím procesu stejná práva. Stěžuje si odborník na klima organizace German Watch Oldak Kasper. EU by nyní měla před číslem 55 vysvětlit alespoň minimum a ukázat, že je v zásadě připravena pracovat s vyšší hodnotou. My když se tu bavíme o těch číslech, tak já jen doplním, že ty hodnoty vlastně určují procentuální obsah těch CO2 škodlivin. Jiní jsou ohledně výsledku uvolněnější. Již dlouho je jasné, že klimatický cíl 55% převažuje, věří Oliven Geden z nadace pro vědu a politiku. Myslí si, že klimatický zákon je důležitý, ale měl také silný symbolický charakter, nebo má také silný symbolický charakter. Cituji. EU dosud vážně sledovala své klimatické cíle i bez komplexního zákona, říká Geden. Například k předchozím cílům v oblasti klimatu byly přijaty právní akty, podle nichž byly členské státy poté povinny snížit emise prostřednictvím zákonů. Na zbytek se vztahuje evropský systém obchodování s emisemi. Proto není klimatický zákon absolutně nezbytný, protože Evropská komise již byla schopna navrhnout podrobná nařízení, která poté přijaly členské státy a parlament. Klimatický zákon je však silným signálem. Nyní je všem zemím a ekonomice jasné, že už není cesty zpět. V podstatě zkrátka dobře řečeno, Great Reset, velký reset, je v plném proudu. Klimatický cíl do roku 2030 je srdcem a kostí sporu proběhlého minulou středu a týkající se právě přijatého zákona.
definuje kroky, v nichž bude pokračovat v příštích 10 letech. Ve srovnání s předchozím klimatickým cílem zvýšila Evropská unie svůj cíl o 15% bodů. V souladu s tím musí Evropská unie nyní ušetřit více než miliardu tun skleníkových plynů, a to za méně než 10 let. To je zhruba to, co bylo v podstatě, dá se říct, ušetřeno od roku 1990 do 30 let. Vědci a zelení politici si myslí, že to nestačí. Cíl není kompatibilní s 1,5 stupni, komentuje měsíce výzkumník v oblasti klimatu Stefan Ramstorff. Rozdíl mezi 55% cílem a vyšším klimatickým cílem parlamentu je téměř 300 milionů tun CO2, zhruba stejně jako emise CO Spain ve Španělsku. Dnes stanovený 55% cíl musí být nyní přenesen na členské státy. Také Německo bude pravděpodobně muset zostřit svůj klimatický cíl. Legislativní balíček Fit pro 55, který má Evropská komise v úmyslu předložit v červnu, by měl vyjasnit, jak přesně bude zátěž rozložena. Je to všestranný úder, který zasáhne všechny oblasti. Je třeba reorganizovat obchodování s emisemi Evropské unie, evropské nařízení o emisích CO2 pro vozidla, směrnici o obnovitelných energiích, zdanění energie a rozdělení zátěže mezi země. Na pořadu jednání jsou také cla na výrobky náročné na CO2. V podstatě to znamená, že se nám všechno zdraží, a to zejména elektrická energie. Podle pozorovatelů je zahrnutí takzvaných propadů kritičtější než celkový cíl. Účinek CO2 v lesích nebo rašeliništích je kompenzován emitovanými skleníkovými plyny. Podle údajů Evropské unie je v členských státech každý rok vyrovnáno přibližně 250 milionů tun skleníkových plynů, například zalesňováním. Pokud zahrnete tyto takzvané propady CO2, z 55% by pak bylo reálných 53% skutečným snížením CO2, vysvětlují kritici jako zelený politik Bloss. Ani zde se parlament nedokázal prosadit. Evropská komise považuje zvýšení podílu propadu na 300 milionů a následné přidání tohoto zvýšení k cíli v oblasti klimatu. Cíl by pak mohl být více než 55%. Oliver Geddon se však rovněž zasazuje za to, aby se propady nemísily s celkovým klimatickým cílem. Výkon uhelné elektrárny lze jasně vypočítat, říká politolog Geddon. Ale výpočet propadů je velmi složitá záležitost. Nikdo nemůže vědět, jak se les v příštích 20 letech vyvine, ať už například, když vyhoří, bude napaden kůrovci nebo vykácen. Proto je obrovské úsilí shromáždit tyto údaje a ještě více plánovat politiku v oblasti klimatu na tomto základě, řekl dále Geddon. Odborník na klima Kasper se navíc domnívá, že se může snadno stát, že se propady stanou zdrojem CO2 v důsledku probíhajících změn klimatu, ale stále se počítají jako propad. Podle zasvěcených zjednání německé ministerstvo hospodářství údajně prosazovalo také propad účetnictví v rámci celkového cíle. Spolková ministryně životního prostředí Svenja Schulze to však nedokázala tak říkajíc odrazit. EU chtěla zazářit na klimatickém summitu USA, ale na summit jela jen s průměrným výsledkem. Rychlé dohody bylo dosaženo v úterý večer, protože Evropská unie nechce cestovat na čtvrteční summit o klimatu s prázdnýma rukama.
podle zasvěcených osob vyvinul extrémní tlak, zejména prezident Emmanuel Macron, ačkoliv 55% cíl byl již hlášen OSN. Tak a já k tomu jen dodám, že OSN bude v otázce klimatu, řízení, nařízení a tak dále, hlavním dozorovým mezinárodním orgánem a bude kontrolovat, jestli všichni tyto, řekněme, tento zelený úděl správně a dokonale plní. Tak a my se dostáváme k další zprávě a to je zmiňované dnešní téma. V Rakousku se zavádí povinně nepovinný očkovací průkaz, známý také jako koronapas. Zde je nutné dodat, že každá země, a je úplně jedno, kde, jestli v rámci Evropské unie nebo mimo, začíná tyto očkovací průkazy, tyto koronapasy, zavádět pomalu do provozu, ale aby se vyhnuli kritice, protože pro kritiky je snadnější všeobecně používat název koronapas, tak každá země si ho pojmenovala jinak, ale v podstatě se jedná technicky stále o jedno a to samé. No a v Rakousku dali koronapasu název zelený pas. Ten se v Rakousku bude zavádět ve třech fázích. V prvním kroku, pravděpodobně od rozvolnění 19. května, nebude tento pas platit jako nic jiného než normální očkovací průkaz. Bude podávat důkaz o testování nebo uzdravení. Zhruba o 2 až 3 týdny později by měl být implementován v celém Rakousku pomocí QR kódu. Poté se musí počkat na evropské řešení. To by mělo být hotové nejpozději do léta. To je ten zmiňovaný evropský koronapas. Jak uvádí rakouský deník Kronenzeitung, podle rakouského kancléře Sebastiana Kurze má tento zelený pas sloužit jako propustka do barů, restaurací a nebo například na veřejné akce. A to lidem, kteří pomocí tohoto pasu prokáží, že byli buďto testováni, očkováni nebo že se z COVID-19 uzdravili. Od 19. května není nutné nic jiného v Rakousku než obyčejný výsledek testu, důkaz o prodělání koronavirové infekce nebo záznam v očkovacím průkazu. A i to však platí pouze v případě, že SPÖ schválí odpovídající právní změnu a zruší tak příslušnou blokádu Rakouské spolkové rady, která potrvá do 25. května. Pokud se tak nestane, očkované osoby by také musely podstoupit 6-denní testování, než se z očkovacího certifikátu, tedy z toho zeleného pasu, stane takzvaná vstupenka do veřejného života. Kancléř Kurz v pondělí řekl, že se pokusí dosáhnout rychlejšího parlamentního procesu, aby byl dodržen termín právě do 19. května. Podle kancléře se plánuje, že různé dokumenty budou do QR kódu zaneseny co nejrychleji. To ale pravděpodobně potrvá do začátku června. Tak vznikne rakouský zelený pas. Kurz slíbil, že nejpozději do léta by měl být připraven důkaz imunity. Také na úrovni EU důkaz imunity se myslí COVID pas. V každém případě zelený pas přijde mnohem později, než bylo původně oznámeno. Zpočátku se o implementaci hovořilo od poloviny dubna. Tato evropská varianta tohoto COVID pasu by pak měla regulovat letní turistiku. Je ještě třeba vyjasnit mnoho podrobností, například to, od kterého dne po očkování získá člověk
další svobody. V Rakousku jsou to 3 týdny po prvním očkování, v ostatních zemích se počítá také s výrazně kratšími lhůtami. Kromě toho je důležité objasnit, které vakcíny jsou hodnoceny jako spolehlivé, to jest zda se vztahuje i očkování vakcínou, která dosud nebyla schválená Evropskou agenturou pro léčivé přípravky. Existují také nezodpovězené otázky týkající se zpřísněných výstupních testů z rakouských okresů. Na pátečním summitu byla hranice snížena na výskyt 300 na 100 000 obyvatel. To by se však muselo vztahovat pouze na úvodní kroky 19. května. O tom, jak dlouho musí být tento limit překročen, než budou skutečně zahájeny testy, se stále jedná mezi spolkovými státy a ministerstvem zdravotnictví. No a nyní se přesuneme z Rakouska do Švýcarska. Švýcaři se totiž vrací do normálu, ale pouze ti na očkovaní. Po uliční kavárny v Curychu jsou po masivním uvolnění zcela plné. Švýcarská vláda chce dále zavést COVID certifikát. Opět COVID pas, jak jsem říkal v Rakousku zelený pas, Švýcaři si ho pojmenovali jako COVID certifikát. Ten umožní opět navštěvovat velké koncerty a kluby, ale pozor, pouze očkovaným lidem. Každý, kdo minulý víkend prošel Curychem nebo Bazilejí, měl pocit, že se vrátil do jiné doby. Zahrádky kaváren a restaurací u Curyšského jezera a Rýna byly přeplněné, počasí bylo slunečné a teplé. Švýcarsko bylo v jakési náladě připomínající folkový festival. Všichni vyšli ven. Kavárny a pivní zahrádky byly často zaplněny do posledního místa. Lidé si své první kapučíno a aperol špric užívali krásně venku. Před týdnem, v pondělí, ve Švýcarsku vstoupilo v platnost masivní uvolňování. No a bylo to okamžitě cítit. Byl to výhled na léto, kdy chce švýcarská vláda a spolková rada, aby léto proběhlo v podstatě co nejnormálněji. Měla by existovat 3 kouzelná slova. Očkování, testování, uzdravení. Vlastně stejně jako v Rakousku. Každý, kdo spadá do jedné z těchto kategorií, by měl obdržet COVID certifikát, tedy COVID pas, a tedy pomyslnou zpáteční letenku do doby dávno minulé. Do doby, ve které se bezmyšlenkovitě protloukáte přeplněnými kluby, do doby, kdy jste šli ve dvou například do kina. Švýcarská vláda chce vrátit do normálu pouze očkované lidi. Minulý týden představila švýcarská spolková rada plán, který slibuje návrat k normálu během krátké doby. Již v srpnu tohoto roku by to ve Švýcarsku mohlo být téměř stejné jako před pandemií. Ale ne pro každého. Švýcarům byla dána vyhlídka na další uvolnění, ale ta se bude vztahovat pouze na držitele COVID certifikát neboli COVID pasů. Nebo podle vůle 7členné spolkové rady se na ně ochranná opatření a omezení již brzy nebudou vůbec vztahovat. Švýcarsko již následuje poměrně uvolněnou strategii. Navzdory vysokému 7dennímu výskytu, jak uvádí média, mohou nejen restaurace znovu otevírat své zahrádky. Kina a fitness centra jsou také zpět v provozu a během vytrvalostního tréninku si můžete dokonce sundat roušku. Během jazykového kurzu se můžete setkat v reálném životě ve skupině a jsou povoleny i malé halové akce až pozor s 50 lidmi.
pro obecný blahobyt populace, to není špatné. Na covidových jednotkách v zemi, které jsou stále velmi vytížené, pravděpodobně vidíte věci trochu jinak. Podrážděná byla také vládní vědecká pracovní skupina. Jejich šéf veřejně řekl, že o plánech uvolnění nebyl informován. Mainstreamový německý provládní list Spiegel ale žádné důkazy a podrobnější informace o údajné přetíženosti covidových jednotek ve Švýcarsku vůbec nic neuvedl. Covid certifikát má ve Švýcarsku sloužit jako vstupenka na koncerty a pozor, to zdarma. Spolková rada nyní jde ještě o krok dále. Očekává se, že ochranná fáze, v níž se země nyní nachází, bude trvat pouze do konce května. Do té doby by každý, kdo je obzvláště ohrožen a chce být očkován, měl dostat jednu ze dvou účinných vakcín od společnosti Pfizer-BioNTech nebo Moderna. AstraZeneca dosud nebyla ve Švýcarsku schválena. Od června by se mělo ještě uvolňovat, tehdy začne takzvaná stabilizační fáze. Spolková rada doufá, že by do té doby mohlo být očkováno přibližně 40% populace, no a nabízí vyhlídky například na více osobní výuky pro univerzity, lepší přístup ke sportovním a volnočasovým zařízením a možná i otevření vnitřních prostor v restauracích. Spolková rada chce učinit další uvolňování závislé na postupu očkovací kampaně a chce COVID certifikát používat ve velké míře jako bezplatnou vstupenku do veřejného života. Většina členů parlamentu již na jaře schválila právní základ. Osvědčení by mělo být zavedeno v létě a mělo by být kompatibilní s podobnými pasy v Evropské unii. Takže, vážení posluchači, jak slyšíte, tak všechny země, které nyní zavádějí tyto koronapasy, ať pod jakýmkoliv názvem, ať se již jedná o zelené pasy, nebo ať se již jedná o cokoliv jiného, tak všechno se potom bude centralizovat do jednoho pasu, a to do pasu Evropské unie. Podobnou strategii se odhodlalo použít, jak jsem i zmínil, Rakousko. Pokud je přibližně polovina švýcarské populace očkována, podle spolkové rady by držitelům COVID certifikátu měl být poskytnut selektivní přístup na určitá místa. A to pouze těm, kteří mají COVID certifikát, by mělo být umožněno účastnit se velkých akcí, jako jsou festivaly, ale v budoucnu také bary nebo kluby. Očkovaní lidé budou mít jasnou výhodu. I v EU již probíhá debata o výsadních právech u očkovaných a je pravděpodobné, že brzy zesílí. Protest proti profesnímu znevýhodnění neočkovaných osob ale též zesiluje. Ve Švýcarsku se tyto již plánované výsady pro očkované osoby setkávají s politickým souhlasem většiny, na druhé straně ale také s masivními protesty. Richard Koller, bývalý politik pravicové konzervativní švýcarské lidové strany, sbírá podpisy proti tomu, co popisuje jako, cituji, pasivní povinné očkování. Koller, který v minulosti inicioval populární iniciativy pod hesly jako první práce pro obyvatele, se označuje za takzvaného jiného myslitele. My tento výraz známe z Německa pod názvem Querdenker. Podle své webové stránky již shromáždil více než 60 000 podpisů za právně bezvýznamnou petici proti sociálním a profesním nevýhodám pro neočkované osoby. Querdenker, jiný myslitel Koller, však není jediný, kdo považuje COVID certifikát za problematický. Neue Züricher Zeitung v současné době odpovídá čtenářům například na tyto otázky. Je možné, že v supermarketech mohou nakupovat pouze lidé s COVID certifikátem?
Odpověď je ne. A. Mohu přijít o práci, pokud nebudu naočkován? Odpověď? Možná. Známý švýcarský epidemiolog Marcel Salaté kritizuje rovněž privilegia plánovaného občanského průkazu. A pozor, tady už se nám Spiegel prořekl, protože on už nenapsal covid pasu nebo očkovacího průkazu, on už napsal občanského průkazu. Pokud musíte prokázat svůj imunitní stav pokaždé, když jdete do restaurace, která je dystopická, řekl časopisu Tages-Anzeiger, publikovanému v Curychu. Osobně se obávám, že protilátky v mé krvi budou do budoucna určovat, kam mám dovoleno jít a kam ne. Myšlenka koncertu pouze pro očkované lidi je pro něj také přinejmenším dráždivá. Na rozdíl od kolera nyní Salaté očkovacím skeptikem. Epidemiolog považuje důkaz očkování, například při cestách do zahraničí, za zásadní. Je možné harmonogram skutečně dodržet? Zdá se, že švýcarská vláda se snaží konečně šířit dobré zprávy. Opatření, která jsou plánována v normalizační fázi od srpna, zněla, jako by korona byla tehdy téměř minulostí, nic víc než temnou vzpomínkou. Celá dospělá populace 8,5 milionové země by měla mít od srpna přístup k očkování. Cílem politiky by v tomto okamžiku měla být pouze funkčnost systému zdravotnictví. A pokud tento systém dosáhne svých limitů, omezení se dotknou pouze lidí bez COVID certifikátu, tedy bez COVID pasu. Může to však dopadnout i jinak. Pokud by zmírnění minulého týdne mělo vést k masivnímu nárůstu počtu infekcí, mohly by krásné dny na restauračních zahrádkách brzy skončit. Pak by se mohl normalizační plán odložit a bude trvat ještě několik měsíců, než nastoupí COVID certifikáty a skutečné léto. A než se přesuneme z Evropy do USA, tak já jen shrnu, že vlastně západní státy, Rakousko a Švýcarsko, tyto zmiňované státy, které tedy připravují již COVID pasy a spouštějí je do provozu, tak už je spouštějí s tím, že kdo bude očkován, bude mít privilegia a kdo očkován nebude, tak bude v podstatě omezen doživotně na svých základních právech a svobodách. Bavíme-li se zde o povinném nebo nepovinném očkování, tak je jasné, že ten, kdo bude chtít žít jako člověk, tedy normálně, tak prostě se bude muset nechat naočkovat v celé Evropské unii, to tak bude, poněvadž mu nic jiného nezbyde. To znamená, že se zavádí povinné očkování pro všechny. Protože, jak jsem říkal, ten, kdo se očkovat nenechá, bude vyloučen vlastně ze společenského života. No a my se nyní přesuneme z Evropy do USA. Tam je totiž situace trošičku jiná. V USA totiž nemusí očkovaní lidé venku nosit roušky, ale demokraté požadují COVID pasy, tak jako se zavádějí v Evropské unii. Republikáni je naopak odmítají. V USA dochází k rychlému očkování proti koronaviru. U téměř 30% populace je již plné očkování. Nyní se mohou znovu pohybovat o něco volněji. Je to pobídka pro skeptiky, tedy odmítače očkování.
Německá veřejnoprávní televize ARD zveřejnila příspěvek opěvující kroky Bidenovy administrativy v otázce řešení koronavirové krize a očkování. Přitom, jak již to bývá zvykem, naprosto zamlčela postupy těch států, kde jsou ve vedení republikáni. Jasně se ukazuje, že ve státech, kde jsou republikáni u moci, jsou nařízení za A mnohem mírnější, částečně nebo dokonce úplně zrušená, a za B, co je nejdůležitější. Očkování zde nejsou povinná a nově tyto státy i povinné očkovací průkazy a kontroly o očkování zakazují. Vzhledem k rychle rostoucímu počtu očkovaných lidí v USA bude koronavirová regulace pro veřejný život dále uvolňována. Americká zdravotní agentura CDC nyní zveřejnila nová doporučení, podle nichž plně očkovaní lidé již nemusí nutně nosit roušky v rámci outdoorových, tedy venkovních aktivit. Americký prezident Joe Biden hovořil v boji proti koronaviru o úžasném pokroku. Varoval však, že je toho třeba ještě hodně udělat, a zdůraznil, že uvolnění bylo pobídkou pro ty, kteří ještě nejsou očkováni, aby si nechali píchnout injekci. Podle nových doporučení CDC jsou chůze, jízda na kole, setkání v malých skupinách nebo návštěva restaurací pod širým nebem bezpečné pro zcela očkované lidi, a to i bez roušky. V případě větších setkání na čerstvém vzduchu se ale i pro očkované osoby doporučuje nosit roušku. To platí také pro mnoho činností v uzavřených místnostech, například při nakupování nebo návštěvě kadeřnictví. Biden uvedl, že ti, kteří byli plně očkováni, mohou dělat více věcí bezpečně, například piknik bez roušek s přáteli v parku. To je další důvod pro rychlé očkování, podle Bidena. Nikdy to nebylo jednodušší. Očkování je zdarma. 90% Američanů má také očkovací místo do 5 mil od jejich domova. No a šéfka CDC Rochelle Walensky uvedla, že důvodem nových požadavků je, že virus bude přenášen hlavně v uzavřených místnostech. Pochválila pokrok v očkování a uvedla, že počet nových infekcí nedávno poklesl o více než 20% v 7denním průměru. To je podle ní nadějný pokles. Jak očkovací kampaň v USA postupovala, agentura již postupně uvolňovala svá doporučení týkající se omezení sociálních kontaktů a cestování. Podle CDC je přibližně 29% celé populace v USA již plně očkováno, 37% dospělých a více než 67% starších lidí ve věku 65 let a starších. Více než polovina všech dospělých ve Spojených státech obdržela alespoň jednu dávku vakcíny a více než 81% starších osob. Celkem bylo podáno přibližně 230 milionů dávek vakcíny. Ve Spojených státech mají nárok na očkování všichni občané ve věku 16 a více let, bez ohledu na věk nebo rizikovou skupinu. No ale je tam také velká skupina takzvaných očkovacích skeptiků. Rychlé tempo očkovací kampaně by se však mohlo brzy zpomalit, protože značná část populace je vůči očkování kritická. Podle nedávného průzkumu dobrých 20% občanů uvedlo, že očkování nechce. Vláda chce tyto skeptiky o očkování ale přesvědčit. Biden uvedl, že když v lednu nastoupil do úřadu, každý týden zemřelo tisíce lidí, většinou starších. V té době bylo plně očkováno méně než 1% starších osob. Mezitím se počet drasticky změnil. Nyní
jsou každý den zachraňovány tisíce životů. Tak to tedy vychvaluje veřejnoprávní německá ARD prezidenta Bidena. No, na závěr je ještě nutné dodat, že některé americké státy s konzervativním vedením nejenže tvrdá opatření rychle zrušili nebo je vůbec nezavedli, ale že očkování nechali zcela na dobrovolnosti svých občanů. Takovým případem je nejen Florida. Takto informovala o situaci v USA ARD ve své hlavní zpravodajské relaci Tagesschau. Ale faktem zůstává, že republikánské státy v USA zakazují koronapasy, jak informoval server Forbes. A takovouto zprávu se na ARD veřejnoprávní člověk rozhodně nedozví. Arizona se například stala šestým státem, který koronapasy zakázal. V pondělí guvernér Arizony Doug Ducey, republikán, podepsal výkonný předpis, takzvaný executive order, kterým zakázal státní vládě a místním úřadům ukládat povinnost vydávat očkovací pasy, čímž se Arizona stala šestým státem, který koronapasy odsuzuje. Guvernér Montany Greg Gianforte, který je po pozitivním testu na koronavirus v izolaci, podepsal 14. dubna výkonný předpis, který zakáže vládě i podnikům vyžadovat důkaz o očkování, a to z důvodu ochrany osobní svobody a osobního soukromí. Ačkoliv dodal, že stále podporuje voliče, aby se nechali očkovat. Guvernér Brett Little, taktéž republikán, který vydal 9. dubna rozkaz zakazující vládním subjektům požadovat po veřejných službách důkazy o očkování proti koronaviru, ve kterém ale uvedl, že vakcíny jsou nejlepší střelou při ochraně pracovních míst a záchraně životů. V úterý 6. dubna guvernér Texasu Greg Abbott, opět republikán, vydal podobný výkonný příkaz k zablokování vydávání koronapasu nebo k nařizování důkazu o očkování texaským státním oddělením a skupinám. V pátek 2. dubna floridský guvernér Ron DeSantis podepsal exekutivní příkaz s ještě větším dosahem. Podle tohoto nařízení státní vláda potrestá ty soukromé podniky, které se rozhodnou požadovat důkaz o očkování, a to tak, že jim zakáže státní dotace nebo smlouvy se státem. V Evropské unii je to naopak. V únoru guvernér Utahu Spencer Cox podepsal zákon, který zakazuje státní vládě v Utahu vyžadovat nebo vydávat očkovací pasy. Ostatní republikánští guvernéři sice nevydali výkonné příkazy týkající se očkovacích pasů, ale uvedli, že jejich používání nepodporují. Patří mezi ně guvernér Tennessee Bill Lee, republikán, guvernér Iowa Kim Reynolds, republikán, a guvernér Georgie Brian Kemp, republikán. Republikáni se vyslovili proti očkovacím pasům, a to z obav, že jejich použití bude porušovat práva uživatelů na soukromí a že budou použity k diskriminaci neočkovaných Američanů. Většina vyvíjených vakcinačních pasů je v čele soukromých společností. To má povzbudit zákazníky, aby se cítili bezpečně například při cestování a pokračovali v osobní zábavě na místech, jako jsou sportovní arény, restaurace a místa pro živou hudbu. Doposud je New York jediným státem, který vlastní očkovací pas zavedl. Tak, toto bylo shrnutí zpráv z německé veřejnoprávní televize Tagesschau, to byla ta první část, a z Forbesu to byla ta část druhá. Tak, a máme tady jednu takovou zajímavou krátkou zprávu z Německa.
Po odhlasování Infektionsschutzgesetz na Telegramu kolují seznamy smrti se jmény německých politiků. Po jmenovitém odhlasování novely zákona o ochraně před infekcemi, zmiňovaného Infektionsschutzgesetz, v německém Bundestagu začaly na Telegramu kolovat takzvané seznamy smrti se jmény německých politiků, kteří pro tento zákon hlasovali. Spolkový úřad kriminální policie BKA je podle deníku Welt znepokojen. Mimochodem o tomto incidentu informoval také německý Focus. Deník Welt se zprávu dozvěděl od okruhu bezpečnostních složek. Jako preventivní opatření byly proto zúčastněné parlamentní frakce informovány, že oficiální a veřejně dostupný výsledek hlasování podle jmen byl zveřejněn prostřednictvím služby Telegram jako dokument nazvaný, cituji, Seznam smrti německých politiků. Vydavatel novin ve Weiblingenu o existenci takových seznamů již před několika dny taktéž informoval. BKA, tedy Bundeskriminalamt, informoval bezpečnostní pracovníky dotyčných frakcí a poukázal na to, že na internetu se již objevily další seznamy. Vyšetřovatelé sice v současné době pro poslance žádné ohrožení nevidí, celou záležitost však stále prověřují. Úřad k dotazu v úterý odpoledne uvedl, že zpočátku nebyl schopen poskytnout žádné informace kvůli pokročilému času. Minulou středu schválil Bundestag takzvanou spolkovou záchranou brzdu, tedy novelu zmíněného Infektionsschutzgesetz, a to díky hlasům CDU, CSU a SPD německých sociálních demokratů. Jednalo se o zavírání škol a zákazy vycházení. V té době 342 poslanců hlasovalo jmenovitě pro tuto nouzovou brzdu, 250 poslanců proti, no a 64 se zdrželo hlasování. Během hlasování demonstrovali na Straße des 17. juni tisíce lidí. Policie shromáždění rozpustila a v Tiergarten potom propukly i násilnosti. Média uvádí, že bylo zraněno 29 policistů a bylo zatčeno více než 230 lidí. No a ve čtvrtek bude poslanecká sněmovna, to už se vracíme do České republiky, projednávat zákon manželství pro všechny. Poslanci propojení s neziskovými politickými organizacemi miliardáře George Soroše na pořadu z té schůze poslanecké sněmovny zítra 29. dubna 2021 opět navrhují projednávání a předkládají návrh poslanců na vydání zákona, kterým se mění zákon číslo 89/2012 sbírky občanský zákoník ve znění pozdějších předpisů a další související zákony. Veřejně diskutovaný jako manželství pro všechny. Projednávání zákona manželství pro všechny v době krize, ať se jedná o pandemickou nebo mezinárodní, lze mimo jiné považovat za nemorální, účelové zneužití momentální krizové situace, ve které se všichni nacházíme. Jak na svých webových stránkách uvádí Aliance pro rodinu, LGBT aktivisté nashromáždili 50 poslaneckých podpisů, a na jejich základě bude už tento týden mimořádná schůze poslanecké sněmovny, tedy zítra. Tam se mimo jiné bude znovu hlasovat o tom, jestli včera skončí institut manželství tak, jak jej známe. V případě jeho redefinice skončí i rodičovství, jak jej známe. Alarmující je skutečnost, že schůze bude opět probíhat v nouzovém režimu, takže o této kulturní revoluci
bude rozhodovat jen polovina sněmovny, což je nepřípustné, protože poslanci v tomto nejsou rozděleni rovnoměrně a hlasování tak může být výrazně zkresleno. Ovlivňování veřejného mínění ve věci takzvaného homosexuálního manželství přesáhlo o víkendu své meze. Český Facebook smazal diskuzi na profilu Aliance pro rodinu, která obsahovala argumenty upozorňující na nelegální e-shop s dětmi, web, kde si čeští homosexuálové mohou objednat surrogátní matky a vajíčka. Janě Jochové, předsedkyni Aliance pro rodinu, přišlo oznámení o banu na 30 dní a upozornění, že by profil organizace mohl být nenávratně smazán. Aliance pro rodinu v této souvislosti pořádá ve čtvrtek, tedy zítra, demonstraci, a to v Praze na Klárově, no a akci mají naplánovanou od 8 do 18 hodin. No a spolek Tradičního rodina spustil online kampaň, pomocí které mohou lidé zasílat výzvy předkladatelům tohoto návrhu, aby tento návrh zamítli. Celkem bylo zatím 46 navrhovatelům z řad poslanců zasláno přes 122 tisíc výzev e-mailových. Kampaň stále pokračuje. No, a jak to zítra dopadne, tak to na to si samozřejmě počkáme. Mně nezbývá nyní nic jiného, než se s vámi pomalu rozloučit, protože obsah zpráv je pro tuto chvíli z mé strany vyčerpán. Ještě bych vás rád pozval na pátek, protože v pátek si budeme povídat nebo budeme hovořit o tom novém nařízení Evropské unie o zeleném údělu Green Dealu. Tentokrát budu ve vysílání sám, takže si toto nařízení detailně rozebereme. Tak mně nezbývá nic jiného, vážení posluchači, než vám poděkovat za pozornost, rozloučit se s vámi a popřát vám pěkné a příjemné pozdní odpoledne.